Lukáš Langmajer, Život podvodní říše, od Bíly Záskalky, od Jany Žmolíkové. Ještě mi řekněte, jestli chcete na mikrofon, nebo vám stačí takhle, jak to je. Vyšel ten mikrofon! Život podvodní říše. Slunce se plnou silou opíralo o hladinu vody. Záskalská přehrada se blýskala a třpitila jako posypaná vzácnými brilianty. Co odrazů a lesku až pálily oči, ale byla to nádhera, která podla moje kolena. Byl horký červnový den a Záskalka si užívala letních radovánek u vody. Potěšila se lučnými květinami, pohrála si na louce se zvířátky a jako obvykle nezapomněla pozdravit ani své podvodní kamarády. Jako první dnes ke břehu připlavala Štika Pika a s natěšením v očích hned vybavla na Záskalku radostnou novinu. Milá Záskalko, dnes je den letního slunovratu, který má pro tebe kouzelnou moc. Stejně jako generace záskalských víl před tebou, i ty můžeš dnes strávit celý den pod vodní hladinou, aniž bys utonula. Poznáš tak o mnoho víc bytostí podvodní říše. Rychle, pojď za mnou, dokud kouzelná moc dnešního dne nevyprší. Tuto schopnost máš jen 2krát za rok, pouze o letním a zimním slunovratu. Tak nestrácej ani chvilinku. Záskalka s zaskočením nemohla najít slova. Štiko, moje milá, no to je moc krásné překvapení. Ukaž mi cestu, moc ráda váš podvodní svět naštívím. A jak dopověděla, jemnými bílými krůčky vstoupila pod vodní hladinu. Odpor vody jí nebránil, ponořila se hlouběji pod hladinu, kde tentokrát bez zábran a obtíží normálně dýchala i mluvila. Život pod vodní hladinou byl okouzlující. Voda byla průzračně čistá, příjemně teplá a něžnými doteky hladila po těle. Záskalka s rušením sotva dýchala. Zvědavě proplula do všech koutů přehrady, pozdravila své kamarády a s novými se seznámila. Prohodila pár slov i s kaprem Mračounem, nejstarší rybou v Záskalách. Tváří se vždy nepřístupně, ale má zlatou povahu. Jak se u lidí říká, dobrák od kosti. Záskalce nachystal pod vodou spoustu zábav, připravil pro ní mraky vodních dobrot k ochutnání a sezval všechny vodní živočichy z okolí, aby se Záskalkou dnešní den pohráli. A tak se potápila do nejhlubších částí nádrže, škádlila nejnevrlejší sumce u dna přehrady, proháněla se s nejrychlejšími štikami a s candáty závodila v podvodní akrobaci. Užívala si dne plného dobrodružství, až najednou v dálce zahlédla Evelínku s maminkou. Na břehu vody se oblékali do plavek, chystali si ručníky a pod deku schovávali osobní věci. Evelínka si oblékla nové růžové plavky, pokynula mamince hlavou, že je připravená a obě se pustili do vody. Záskalka z nich nemohla spustit oči. Oni se snad chystají přepravat celý Záskalák, pomyslela si. Byla odvahou 9leté Evelínky doslova opařená. Evelínka si vedla dobře, držela pěkně tempo s maminkou a působila sebejistě, jako ryba ve vodě. Záskalka si uvědomila úplně nový pocit, jako by se nadýmala a na prsou jí rostla nějaká peřina. Záskalka se zkrátka pyšněla. Byla na malou Evelinku obrovitánsky hrdá. Řálo jí u srdce, že je jejich kamarádka tak šikovná. Přesto v ní kousek opatrnosti zvonil na poplach, proto se raději ponořila zpátky pod vodní hladinu a plavala po celou dobu s nimi. Evelínka s maminkou si pěkně povídali a kochali se krásou přilehlých luk a brdských lesů. Sluníčko se jim opíralo dozad, vánek vál jen jemnými a osvěžujícími, podmínky na plavání úplně ideální. V jednu chvíli však Evelínka ucítila náhlou slabost po těle. Noha se jí zkroutila a zabolela. Říká se tomu křeč. A
může se to při fyzické námaze stát úplně každému. Ve vodě může být taková křeč velmi nebezpečná. Záskalka to okamžitě spozorovala a sevřela ji obrovská úzkost. Maminka si také všimla, že je s Evelínkou něco v nepořádku a začala propadat panice. Hlava se jí zatočila jak na centrifuze. Jedna myšlenka předháněla druhou, jak na běžeckém závodě. Srdce se jí rozbušilo, jak kostelní zvony bijící na poplach. Ruce i nohy se jí celé rozechvěly. Cítila se zmatená a k smrti vyděšená. Jak já ji dostanu na druhý břeh, když jsme teprve lehce za půlkou rybníka? Bědovala v duchu vystrašená maminka. Evelínka válčila se svou křečí jako opravdová bojovnice. Nejdříve se vylekala, ale pak se snažila utišit a situaci řešit s chladnou hlavou. Pokusila se uklidnit, dýchla hluboce do bříška, položila se na záda, na vodní hladinu, nechala se vodou unášet a čekala, až křeč ustoupí. Vnímala jen svůj dech, aby nemohla pomýšlet na nejhorší. V duchu počítala do 3 každý nádech a do 5 každý výdech. Přesně, jak se to učila od maminky jednou před spaním, když nemohla usnout, protože byla rozrušená pohádce se sousedkou. Tehdy to hezky sklidnilo, tak si na to hned automaticky vzpomněla. Vnímala také své tělo, jak pevně ho voda drží a podpírá, a pokoušela se zůstat klidná. Maminku však dál svíral obrovský strach. Vnímala jen Evelínku a tu obrovskou vzdálenost, která je dělila od druhého břehu. Měla hlavu přeplněnou myšlenkami, jak kotel před výbuchem. Záskalka se taky moc bála. Svírala v dlaních svůj amulet útěchy a naděje tak silně, až svůj náhrdelník od maminky ve vodě málem ztratila. A pak jí to nepadlo. Mám to! Vykřikla s nadějí v hlase a pustila se do akce. Na 3 písknutí svolala všechny podvodní kamarády Kapra, Mračouna, Štiku, Piku, Sumce, Humce i Candáty, Pantáty, aby se co nejrychleji přemístnili k Evelínce a pomohli jí, co jim vodní síly stačí. A jelikož měli Záskalku opravdu moc rádi, tak jí pomohli Evelínku zachránit. Okamžitě připluli, ze svých tělíček utvořili jednolitý vor a na ten holčičku položili. Evelínka ulehla a nechala se unášet klidnou silou vpřed. Maminka plavala vedle voru a jen nevěřícně děkovala vyšší moci, která Evelínce přišla na pomoc a bezděčně ji dopravila na druhý břeh. To vám bylo slz a dojetí. Maminka plakala, Záskalka plakala, i Kapr Mračoun plakal, i Sumec Humec plakal, i Štika Pika plakala. No zkrátka všichni se po uvolnění napětí rozplakali. Ale byl to takový ten hezký pláč, plný klidu, dojetí a smíření, protože všechny hřálo u srdce, že všechno dobře dopadlo a Evelínka je s maminkou v pořádku. Evelínka jen stála a koukala, jak všichni pláčou. Byla překvapená, že se necítí šťastná, smutná ani naštvaná. Cítila se spíš jako zamrzlá. Chvíli jí trvalo, než se všechno v ní vzpamatovala, až po nějaké době přišla velká vlna úlevy. Jako by jí z těla spadla tuna kamen. Až později přišly i slzy dojetí. Malá Evelínka zažila jednu z nejhezčích chvil lidského života. Záchranu vlastního života. Nebýt pomoci a podpory víry Záskalky a jejich podvodních přátel, už by nikdy neprožila kouzlo letních teplých nocí. Řehivou náruč své maminky ani den plný dobrodružství se Záskalkou. To oni dovedli její duši i tělo do bezpečí. Pevnou silou, bez křiku či výčitek, bez předvádění či opovržení. Klidnou silou dobrého srdce, které mají jen hodné bytosti. A právě takové bytosti měla Záskalka po svém boku, když je nejvíce potřebovala. Nikdo ani okamžik nezaváhal pomoci její kamarádce Evelínce. Evelínka Záskalce a podvodním tvorečkům nenápadně poděkovala a s maminkou, zalitou hřejivým pocitem štěstí, radostí a úlevou, se vrátili zpátky domů do rodinné chatičky. Celý večer se od sebe nemohli odtrhnout. Dlouho si povídali, objímali se a obě byly moc šťastné, jak dobře to dopadlo. Dříve, než ulehli ke spánku, maminka ze sentimentu Evelínce zaspívala písničku, kterou složila, když byla
Evelínka, malé děťátko. A abych to neskazil, tak tu písničku nechám na vás, až to budete zpívat svým dětem. To je všechno.